Připravili jsme pod hlavičkou Lip Design Workshop, který je celý o designovém myšlení. To zhruba z 20% teorie a z 80% praxe. Letos řešíme designovou výzvu, která se týká veřejného prostoru v Brně. Zkoušíme si v terénu výzkumné metody, jako jsou pozorování, stínování nebo rozhovory. Učíme se postřehy z výzkumu analyzovat, vyzkoušeli jsme si různé metody pro kreativní tvorbu nápadů a nakonec prototypujeme. Vytváříme modely, wireframey, návrhy a testujeme zase na reálných lidech. To je hodně zajímavý, vyzkoušel jsem si nějaké nové věci, o kterých jsem si spíš doteď jenom čet. Bylo to super, jsem hrozně ráda, že jsme si vyzkoušeli celý ten proces na nějakém opravdovém problému. A myslím si, že ten výsledek, který jsme udělali, by mohl být i městu i přínosný.